O dvanácti měsíčkách Byla jednou jedna matka a tam měla dvě dcery. Holena byla její vlastní dcera a druhá dcera Maruška byla nevlastní. Matka měla raději svou vlastní dceru Holenu. Maruška byla přeci jen nevlastní. Vyrostlo z ní krásné děvče a to matka těžce nesla. Její vlastní dcera Holena totiž vůbec krásná nebyla. Díky Maruštině kráse jí matka a Holena ubližovali. Maruška se musela starat o domácnost a o zvířata. Ty dvě nehnuli ani prstem. Jednoho zimního dne si její nevlastní sestřička Holena vzpomněla, že by chtěla natrhat fialky a povídá Marušce. Chtěla bych kytičku fialek, jdi a natrhej mi je. Ale sestřičko, kde je teď v zimě seženu? Všude je plno sněhu. Holena se rozhněvala, a Marušce začala vyhrožovat, že jí napláca na holý zadek. Maruška se tedy s pláčem vydala hledat fialky. Brodila se sněhem, celé tělo jí záblo, ale fialky najít nemohla. Až došla na louku a uviděla hořet oheň. Kolem něho bylo dvanáct kamenů a na nich sedělo dvanáct mužů. Každý z nich představoval jeden měsíc v roce. Na tom úplně největším kameni seděl leden, který zrovna vládl. Maruška k ním přišla blíže a popřála jim dobrý den. Byla celá promrzlá a tak se neostýchala zeptat, zda by se mohla na chviličku ohřát. Vládnoucí leden souhlasil a dal se s Maruškou do řeči. Pověz nám, co tu v takové zimě děláš a úplně sama Maruška zdvořile odpověděla. Hledám fialky. Teď v zimě, podivil se leden. Já vím, ale má nevlastní sestra mi to přikázala, jinak mi prý naplácá na holý zadek. Leden pokynul březnu a ten kývl hlavou. Oheň se najednou rozhořel a všude kolem začal tácních. sníh. Louka se zazelenala a na ní na ní začaly růst fialky. Muži popoháněli Marušku, ať si natrhá fialky a utíká domů. Holena i Macecha byli v samém údivu, že takový úkol mohla vůbec splnit. Spokojené však nebyly a tak si Holena vymyslela, že má chuť na jahody. Opět přikázala Marušce, aby šla do lesa a přinesla jihody, jí jahody, jinakže ji naplácá na holou. Maruška se rozplakala a vydala se do lesa. Třásla se zimou, všude kam jen dohlédla byl sníh. Zdálo se jí, že zahlédla světlo a došla až k němu. Hořel tam oheň a kolem něho sedělo zase dvanáct mužů, kteří představovali dvanáct měsíců. Dobrý den, mu dobří muži, mohou se u vás na chvilku ohřát? Ledený odpověděl. Můžeš, ale co v takové zimě děláš v lese sama? Maruška pověděla, jak jí holena přikázala, aby na jahody došla. Leden přistoupil k červnu, něco mu zašeptal do ucha a podal mu žezlo. Oheň se rozhořel a červen se ujal vlády. Sníh zmizel, všechno se zazelenalo, začalo kvést a potom i zrá. Maruška s úžasem začala trhat krásné červené jahody. Poděkovala a s jahodami se rozběhla domů. Macecha i Holena se divili, že i tento úkol splnila. Na jahodách si pochutnali, ale jejich spokojnost jim dlouho nevydržela. O pár dnů později chtěla Holena po Marušce donést jablka. Maruška se jí marně snažila vysvětlit, že v tuhle dobu žádné nerostou. I přesto jí Holena poslala znovu do lesa pod pohruškou na plácání na zadek. Pěknou chvíli bloudila hladová a promrzlá, až opět došla na louku, kde hořel oheň a u něj sedělo dvanáct mužů, kteří představovali dvanáct měsíců v roce. Maruška se opět chtěla u ohně ohřát a od mužů dostala svolení. Dala se s nimi do řeči a vysvětlila, proč musí domů donést jablíčka. Mužům bylo Marušky líto, ale den kývl na září. Oheň se rozhořel a všude kolem bylo po sněhu. Vše začalo pučet, pak kvést, až na jabloni uzrála jablíčka. Maruška natáhla ruku a dvě jablíčka utrhla. Pospíchala domů a dvě jablíčka dala holeně. Té jablíčka moc chutnala, ale bylo jich málo. Marušce vynadala, že jablka po cestě snědla. Maruška ji však odvětila, ne, jen se musela pryč utíkat. Holena jí ale nevěřila. Rozhodla se, že si pro jablíčka dojde sama a vypravila se na cestu. Dlouho se trmácela lesem a mrzla. Na louce zahledla oheň a kolem něj dvanáct mužů. Ničeho neváhala a u ohně se ohřála. Ani se nezeptala. A tím měsíčky urazila. Leden se rozlobil, nebe se zatáhlo, a začalo hustě sněžit. Holena neviděla ani na krok, bloudila a mrzla. Síly ji už nestačily a bezvládně klesla do sněhu. Macecha zatím chodila po světnici a bědovala. Kde je ta holena? Určitě se někde cpe jablky a mě nepřinese. Rozhodla se, že ji půjde hledat. Ani ona už se nevrátila. V hustém sněžení nenašla cestu a zabloudila. Maruška obě starostlivě vyhlížela, čekala, ale už se jich nikdy nedočkala. Od té doby žije sama šťastně v chaloupce. A nyní kreativní výzva. Budete potřebovat papír a na ten napíšete všech 12 měsíců v roce, tak jak jdou za sebou. S tímhle úkolem vám určitě moc rádi pomohou vaši rodiče. Až budete mít všech 12 měsíců sepsaných, vezměte si dvě hrací házecí kostky. Dejte si je do dlaní, zatřeste a vhoďte kostky na stůl. Čísla na kostkách sečtěte a v seznamu měsíců si podle čísla, které vám vyšlo z kostek, najdete měsíc. Vysvětlím konkrétně. Mám dvě kostky, zatřesu, hodím. A na jedné kostce mi padla trojka, a na druhé šestka. 3 plus 6 je 9, a devátý měsíc je září. Až budete mít svůj měsíc, vezměte si další papír, pastelky a nakreslete, co je pro tento váš měsíc charakteristické. Zda svítí sludníčko, nebo je zima, jak v tom měsíci vypadají stromy, louky, zahrady. Nakreslete, co v tom daném měsíci děláte vy. Zda se koupete v bazénu nebo sáňkujete a tak dále. Přejeme příjemnou zábavu.